a vážení televizní diváci, po druhé vás vítáme v našem cyklu Na druhý pohled. Já a trochu nervózní otec Karel Satoria, který mi kladl na srdce, ať ho hlavně nevítám, tak nevím, co mám teďka říct, otče. Dobrý večer. Dobrý večer. Zvládl jsi to přesně podle mých představ. Zdravíme vás ještě jednou a chci pozdravit na úvod mé kamarádky Emanuelu a Denisu, kteří se teďka chystají na atestace z praktického lékařství. 25. listopadu, 14. prosince vyzývám všechny diváky k neutuchajícím modlitbám, bude to vážné. Otče, na druhý pohled závažné téma. Na první pohled všechno vypadá růžově, na druhý pohled, když jdeme do hloubky, věci se možná komplikují. Tak. Dnešní téma Boží vůle a Boží vůle nepochybně je, abychom tady my dva dneska seděli. Nebo ne? Zatím vidíme všechno přesně ve shodě. Nicméně velmi rád bych připomněl, co se pod tím názvem našeho cyklu Na druhý pohled skrývá. Minule už jsme se nad tím sklonili, ale znovu bych to chtěl připomenout. Je to taková snaha vlastně posloužit. Posloužit tomu, aby nedocházelo ke ztrátám, které spokojili se člověk s prvním pohledem, a nějak první pohled učiní pohledem konečným, tak k těmto ztrátám dojít může a dochází. My s Orkem jsme před pořadem diskutovali a v tom úplná shoda není. Orko je... No, shoda je určitě v tom, že druhý pohled je důležitý. Samotné slovo religio. Jo, znovu navázat, anebo znovu a znovu pročítat. Znovu číst ten týž text a dostat se hlouběji a hlouběji a hlouběji. A kdo ví, druhý pohled je možná... Ovšem to říkáš, používáš můj argument, ale použij svůj, který obhajuje pohled první. První pohled nemusí být špatný, ale myslím si, že v tom je shoda mezi námi, už jsme o tom mluvili vlastně v minulém díle, že opravdu ten druhý pohled jako odkrývá věci, které na první pohled nebyly vidět. Samozřejmě ten první dojem, halo dojem, že je výborný, ale fakt si spíš myslím, že kdybych to slovo religio měl přeložit, tak by to bylo to relegere, toto číst znovu a znovu a znovu ten týž text a... Vlastně celý rok jsme se zamýšleli tady nad tím tajemstvím křtu a co to vlastně znamená a znovu se nořit do skutečnosti křtu. Ano, takže já bych chtěl tak nějak uvést to, co bude vlastně leitmotivem tady dnešního zase zamýšlení. První pohled je první pozornost. Pozornost, kterou věnuji, která nějakým způsobem mě učiní, že stojím před něčím. Tahle ta pozornost, je-li skutečná, tak brzo přivolá otázky. Když jsem mluvil o těch možných ztrátách, když by člověk zůstal u prvního pohledu, tak jsem měl připravený příklad. Orko mě varoval, ať ho nepoužívám, že už jsem ho kdysi použil. Já ho použiji, protože se dneska hodí. A už to bylo dávno. Taky. On docela dobře demonstruje, o co jde. Je to taková drobná epizoda z knihy Antoine de Saint-Exupéry, knížka, která mě provázela celou vojnu, tak jsem ji pročítal odpředu dozadu. A je tam epizoda o tom, jak panovník, takový v podstatě vypravěč moudrosti, se setkává s kameníkem, nebo cestářem. Přímo cestářem.
A dochází k rozhovoru a ten panovník určitým způsobem lituje toho cestáře, že jeho život je rozbíjení kamení, práce nesmírně těžká a svým způsobem velmi až monotónní. A podezřela z toho, že nemusí naplnit člověka. A ta odpověď je nádherná, protože zní, já nerozbíjím kámen, já peču chléb svým dětem. A tenhle ten příklad jsem si vzal, protože o to nám vlastně půjde, že určité věci nebo určitá slova, určitá spojení, a řekli jsme si, že se budeme zabývat zvlášť takovými klíše, kterými je plna mnohdy náboženská řeč, že budeme objevovat jejich tajemství, protože ona všechna vznikla z nějakého hlubokého zážitku. Mně se líbí jeden francouzský teolog, mluví o teologii, že původní význam teologie, no, takových těch někdy až strašně suchých sdělení, že jo? Že původní význam teologie je, že to je úžas nad tím, co člověk v sobě objevil, co bylo zjeveno jeho nitru. A potom to dostalo takové nějaké ty formulace, které mnohdy dávají zapomenout anebo nedávají tušit, že na začátku je úžas. A toho bohužel naše sdělování, náš církevní i liturgický jazyk je plný a takto vnímáně představuje veliké ztráty. Tak co o boží vůli, protože to je dneska velké téma a kolikrát tohle člověk slyší, pán mě povolal, Bůh to tak chce, je to boží vůle. Jaká je boží vůle pro můj život? Ale já bych ještě, Orko, než přejdeme k tomu dnešnímu tématu, tak bych se tě zeptal. Ty už víš, protože už jsme to tady trošku zase před pořadem řešili. Co říkáš námitce? Dostal jsem tuto námitku. Praxi katechumenátní přípravy církev brání utvořit si názor na první pohled. Mám na mysli, tazatelka říká, bránění jejich účasti. Myslím, že můžeme prozradit, na že se jedná, slavení eucharistie. Můžeme prozradit, že se jedná přítelkyně. Marta z kostelní Myslové, kterou taky zdravíme. Pokračuj. Tak, ale ona se obrací na tebe, tady s touhletou otázkou. Jak známo jsou katechumeni propouštěni po bohoslužbě slova a k bohoslužbě oběti se žádá, aby byli iniciováni. No, to je v pořádku. Jak tedy rozumět, a teď to přijde, například eucharistickému průvodu, je-li nesena eucharistie městem, vstříc mnohdy absolutně nechápavým zrakům, jak to se naposledy dělo při eucharistickém kongresu v Brně. Nejde o nějaký rozpor. No.
moje odpověď, ale kterou improvizuji teďka. Na úvod chci říct, že já jsem se toho fakt neúčastnil. Jsem byl v Praze v práci, tak úplně přesně nevím, co se dělo. Faktem je to, že z našich cest po východě a teď vlastně v září nahoře Athos, že člověk, který je přítomen té pravoslavné ortodoxní liturgii, tak po těch dvou hodinách odcházíš z toho kostela a víš, že Bůh je tajemství. Jo? Protože bohoslužba slova je jako u nás, ale ty nejdůležitější části mše svaté probíhají za ikonostasem. Vlastně tam, kam člověk jenom může nakukovat a tam je jasně vidět, že Bůh je tajemství. Jo? Dokonce napadá mě, říkalo se kdysi, že latina je určitým ikonostasem západní církve. Jo, že vlastně to určité nesrozumitelno a to tajuplno vlastně říkalo člověku pozor, nikdy nebudeš moci všemu důkladně porozumět. Mm. A myslím si, že ta praxe, že katechumení odchází po bohoslužbě slova, že to v sobě má cosi velmi, velmi, velmi zdravého. Jo? Na straně druhé opakuji, nebyl jsem na Masarykově ani na Svobody, ale tak v Blechovicích u nás, když chodíme kolem kostela, tak já řeknu spíš to od nás z těch Blechovic, mně přijde velmi krásné, když se s Eucharistií, že ta monstrance, to je cosi, co září, když se s tím chodí po té přírodě. Kdy najednou člověk má dojem, že opravdu ten kostel otevírá ty svoje brány a teďka jde ven a teďka zaplavuje tím světlem ptáky, zvířata, stromy, lidi, věřící, nevěřící, chápající, nechápající a že to v sobě má taky nějaký význam. Takže fakt chci upřímně říct, že mě ty průvody nepohoršují. Myslím si, že to je jako dobrá věc, ale chápu tady ten rozpor, který tam je. Chápu, ale myslím si, že oba ty pohledy mají cosi dobrýho. No, pro mě také, když jsem v kostelní myslové sloužil, tak my jsme tomu říkali urbi et orbi, vždycky na boží tělo, vlastně tam byl takový trošku vyvýšený na návsi, vyvýšené místo a tam jsme monstranci a svátostným tělem Kristovým požehnali. Jo? A mně to připadalo hrozně, hrozně fajn, to, že vlastně i symbolizuje to, my přijímáme Krista, aby jsme s ním šli ven. Jo? Tady to. Nicméně, tady tahle ta námitka mě skutečně připomněla, že ten rozpor tam určitý je, že totiž, a proto to uvádím v souvislosti s naším pořadem, jo, že se ti lidé, jo, kteří se tam dívali, ta spousta lidí, zanechali prvnímu pohledu. Já vím, že nešlo jít ke každému oknu a zazvonit a vysvětlit, podívejte, tady jde o to, o to, o to, o to. Nicméně, myslím si, že v tomhle vlastně je určitá nedůslednost. A nedůslednost, jak říkám, nic proti tomu, jako takovému. Ale já si to uvědomuju, že se by jako třeba kněží, lidé, kterým je svěřeno i vyučovat boží lid, že se určitýma věcma nebo určitým sdělením a i uvnitř liturgie moc nezabýváme, že je také ponecháváme v takové té brutopodobě. No? A tím se člověk jako něčeho dopouští, protože, jak je krásně řečeno, všechno nám bylo zjeveno, protože to nutně potřebujeme. A jestli je něco sděleno člověku, tak je mu to sděleno takovým způsobem,
aby tomu mohl porozumět a uměl si to dát do souvislosti s tím, co žijí, s mým životem. Aby to bylo ve službě Božímu záměru. Já tady v tomhle tomu vždycky musím myslet, jo, na tu moudrost, která je tam vyřčena vlastně v jedné větě v řeholi svatého Benedikta, který vlastně vysvětluje tu klášter, jo, to místo, kde se hledá člověk, jo, před Bohem, no. Je přirovnáván k ateliéru, k dílně. Všechno zde, co nacházíš, musíš umět použít tak, aby ti to pomohlo ve sjednocení s Bohem. Jo? Nalezení. A tomuhle se třeba právě i při té liturgii nevěnujeme tomu pozornost, tak základní, jo, základní. Ale já jsem si to uvědomil třeba, když vyznáváme víru, jo, a to naše vyznání víry během mše, jo, to nicejsko-cařihradské vyznání víry, tak je takové, já jsem vždycky jako kluk, tak jsem se těšil, jestli, že pan farář řekne apoštolské vyznání. To bylo to kratší, že jo? To je to, co se člověk učil, jo? Ten pod Ponským Pilátem ukřižován, umřel. Ale jak bylo tady tohleto, takový dlouhý a strašně moc věcem jsem nerozuměl, jo? A třeba právě to, co bylo jako velmi diskutováno v těch prvních století, když se definovala víra, ono filioque z otce i syna vychází. My to řekneme, proč ne, že vychází. Církev říká, vychází. Tak říkám, vychází. Já si pamatuju, že nám pan profesor říkal, že jsou nějaké záznamy, že když se to definovalo, tak na trzích, trhovkyně, tamto Cary Radě, no Niceji, živě diskutovali, jestli to tam patří, jestli duch vychází jenom z otce, anebo i ze syna. Jo, prostě. To nebylo něco, jo, prostě, aby se to říkalo tak, jak se to vždycky říkalo. Ale ti lidé chápali, že se mluví o něčem, co je nějakým jejich vnitřní strukturou. A oni rozuměli, proč to tak říkají, a teď diskutovali, proč by to měli říkat jinak, když to neodpovídá tomu jejich vnitřnímu cítění. A mně připadá právě tohle, že takový ideál, ke kterému sám chci dojít, abych věci, které říkám, zvlášť teda věci náboženské, mm-hmm. duchovní, liturgicky, abych je říkal jako člověk. To znamená, aby můj postoj, já to říkám tak, aby můj postoj byl, jako když hřeším. Abych hřešil, tak musím hřešit svobodně a vědomě. Musím opravdu vědět, co dělám. To je podstata hříchu. A tak bych tohle chtěl, tenhle ten postoj, který se vyžaduje ke hříchu, chtěl mít i ve vyznání a chtěl mít i v použití právě těchto krásných termínů, které do liturgie přišly, protože byly s údivem rozpoznány jako zjevené a jako něco, co potřebuju nutně ke svému životu s Bohem. Jo. A tohle
jo, na druhý pohled a na třetí a na čtvrtý a na pátý a stále. Tak. Já jsem měl zase radši to delší vyznání, protože je to přišlo jako poezie, to světlo ze světla. Tomu kluk rozumí. No, pravý Bůh z pravého Boha. To je nádherný. Ale řekni mi, co to znamená. A většinou jo, řekne dvě věty a je v koncích. A co? Já také tomu. A je to potřeba? Chci. A to je ono. Tohle je ten náš trošičku... Když to vnímáš jako poezii? No ovšem, poezie... Dobře, vysvětli mě, jak pozitivně, a o tom nepochybuju, protože já vím, mám zážitky z poezie, ale jakým způsobem, já si myslím, že nelze liturgické anebo věroučné věci vnímat jenom, jo, oni mají mít... O tom není sporu. Jo, o tom není sporu. Protože oni jsou strašně funkční. Oni mě chtějí říct... To je tvoje známá myšlenka, kterou jsme napsali do knížky. Že ty suchá dogmata, vzpomeň si na Jean Hervé Nicola. Ano. Jak to ožívá v kontemplaci. No jistě. Bůh mi zjevuje... jakým způsobem mne vybavil, aby se mnou mohl spojit. Jo? Ať to zní nádherně, poeticky, ale především, ať to umím použít. Jo? Otče, mám jednu poznámku, bude 8:30, za hodinu končíme, máme 3 respondenty a zatím jsme ještě vlastně ani nezačali. Měli bychom trošku o té boží vůli něco říct. A budou ještě dotazy dobře. Diváků. Tak co s tou boží vůlí? Já k tomu musím říct úvod. Určitě existuje. Starý zákon, nový zákon, Maria dostává boží pozvání, aby se stala matkou Krista. Maria může říct ano, může říct ne, ale nemůže to přehlédnout. Svatý Pavel to samé jede do Damašku pronásledovat křesťany, vidění Krista, může to přijmout, může odmítnout, ale nemůže přehlédnout. Další případy, někdo je povolán ještě před narozením. Svatý Jan Křtitel, Jeremiáš. Takže co si takového určitě existuje? Abraham, vyjdi ze svého města, běž do země, kterou ti ukážu. Jakoby člověk tady vnímal určitý rukopis, že jakýsi boží plán jako existuje pro můj život. Jo, co s tím teďka? Určitě, určitě. Nakonec že jo, zdrojem pro náš odraz východiskem je zjevení, tedy Bible. A tam je řečeno, seš zde, seš stvořen, jakožto člověk k boží podobě. Je tím řečeno vše. Vše o boží vůli. A k boží podobě, to neznamená, aby, aspoň já tomu tak rozumím, to neznamená špekulovat nebo fantazírovat, jak vypadá Bůh. To dokonce ani neznamená třeba kopírovat Ježíšovo jednání. On řekl, jsi, on mi říká, jsi k mé podobě. To znamená, to už se stalo. To už se stalo a teď jde o to, aby ty jsi toto v sobě objevil, anebo právě v tomto poslání, v tomto povolání, aby jsi procitl. Tohle je boží vůle. S tím si může být člověk absolutně jist. Ale co kdybychom nechali promluvit už naše respondenty. Tak prosíme režii o naši první respondentku.
A když jsem se zamýšlela nad tím, jestli existuje Boží vůle pro můj život, tak jsem si jako první uvědomila, že jestliže věřím, že existuje Boží vůle, pak není důvod tomu si myslet, že by neexistovala Boží vůle i pro můj život. Myslím si ale, že to není něco, co je zřetelné na první pohled a při nějakém povrchním přehlédnutí mých životních osudů, ale že je potřeba se na to podívat z trošku větší perspektivy a ve širších souvislostech, které nemusí být na první pohled patrné. Jako příklad mě napadlo, jak jsem zehnala ubytování pro svá studia na vysoké škole. Zháněla jsem ubytování delší dobu, asi půl roku, a měla jsem víc možností. Ale ještě předtím jsem jela na děkanátní setkání mládeže před květnou nedělí a tam jsem šla na přednášku sester, které jsem předtím neznala a které se během té přednášky zmínily o tom, že nabízí ubytování pro studentky. To mě zaujalo, protože jsem v té době právě zháněla kontakty na to ubytování, tak jsem je oslovila a požádala je o kontakt. Potom jsme jednu sobotu všechny moje vybrané možnosti míst na ubytování objeli. A z nějakého důvodu se mi tohle poslední, ke kterému jsem přišla vlastně náhodou, přišlo nejlepší. Nedokážu říct, v čem byly ty předchozí možnosti horší, možná, že ani horší nebyly, ale z nějakého důvodu mi prostě přišlo to poslední nejlepší. Myslím si, že to bylo velmi dobře, protože jsem díky tomu poznala spoustu nových lidí, poznala jsem taky úplně jiné prostředí, a také jsem si rozšířila a prohloubila svůj vztah k Bohu. A myslím si, že to stálo za to. Tak děkujem, Barboře. Krásný tam bylo to na první pohled, na druhý pohled. Koleje jsou vybrány, karmelitáni. A člověk nějak na jedné straně v jakémsi zvláštním paradoxu sleduje Boží vůli, na straně druhé jsem odpovědný za to, jaké ubytování jsem si vybral, jsem odpovědný za to, kde stojím. No, já, nebo mne přitom napadlo, že vlastně to, co Barbora říkala, tak odpovídá takovému většinovému pohledu. Trošku si zaprovokuji. Existuje termín křesťanský hedonismus. A ten termín chce říct to, hedonismus, že ten životní styl a carpe diem, jo? Vlastně, způsob procházet životem a hledat příjemné až slastné. Jo? To je, řekněme, to taková ta extrémní podoba. Ale proč křesťanský hedonismus? Spočívá v tom, že my lidé všichni jsme přitahováni představou, že Boží vůle se rovná tomu, že nám věci příznivě vyjdou. Jo? No a to tady úplně takhle nebylo. Nebylo, ne. Já říkám, že využívám toho, jo, abych tady spíš to... jako odrazový můstek. Jo, že vlastně, aha, jo, tak toto jako je Boží vůle, protože jsem se dostal do pěkné společnosti, protože tohleto, protože... No třeba jo, tohleto, třeba, protože, jo. Třeba jo. Ale má to tu slabinu, jo, tenhle ten pohled, jo, ten hedonismus křesťanský, že člověk zůstává trošku hluchej právě k situacím, kdy to tak nefunguje. Že tam nějak moc nenaslouchá, že by tohle mohla být Boží vůle, abych si tímhletím prošel. Jo? A to, v tom je to
to nebezpečí. A samozřejmě, že zase byly opačné extrémy a víme, že se to připisovalo a myslím si, že ne zcela právem, jo, třeba i svatému Františkovi, jo, prostě, že šel cestou nebo hledal vždycky cestu toho nepříjemného. Myslím si, že tady je potřeba zase rozumět určitým asketickým pravidlům a zákonitostem, ale že nešlo v jeho případě, jo, boží vůle je to, co je nepříjemné, to, co mě bolí, to, co je těžké. Mám na to teďka jednu asociaci, improvizuji. V tomto čísle respektu, které teďka vyšlo vlastně dneska, tak je velký článek o svědectví lidí, kteří mluví veřejně na přednáškách o svých neúspěších a mluví o tom, jak ty prohry a neúspěchy je posunuli dopředu. Jo, já si myslím, že v tom je velká mystika. Že to je přesně to, o čem tady mluvíme, že někdy to, že se člověku něco výrazně nepodaří, že se dostane do no velmi těžké situace, že tohle se stává novým odrazovým můstkem. No, určitě jo. A kolikrát jsme si my oba zažili, že zpětně, když se podíváme na situace v životě před 5, 10, 20 lety, člověk říká, no tak Pán Bůh zaplať za to. Hmm. To, co vnímám jako tehdy jako neúspěch, najednou člověk vnímá jako dobu, která byla velmi plodná, nesmírně, která mě velmi posunuje směrem. Ale čtěme Bibli, tam to všechno je, a apoštol Pavel, a on to krásně říká. On říká, já v tom všem umím. Jo? Ve všem. O tohle jde. No. Jo? A umět u Pavla, to znamenalo jediné, najít v tom, jo, Ježíšovu přítomnost a možnost, jo, té hlad, toho, nouze, nebezpečí, zabití, pronásledování. Cokoliv, jo, prostě všechno, Kristovi, za všechno děkuju, no. Protože to umím, jo, ale udělat, jo, prostě trošku takovou černobílost, jo, tak je může být zavádět. Jo. Já tady chci říct jednu věc, kterou chci ještě než skončí pořád. Jo? Že fakt si myslím, že stojím nahý před Bohem a odpovídám se za svůj život. Jo? Že kolikrát si člověk říká, no tak ti moji rodiče, učitelé, jo? Farář oblíbený a okolnosti života a podobně, a nebo říkám, tak se zaštiťují boží vůlí, no tak jsem kněz, Pán mě povolal a podobně. A já si fakt myslím, že jednou se budu nahý odpovídat za každou vteřinu svého života, za všechno to, co jsem udělal dobrého a nedobrého, a že už mě nepomůže to, že si jako živý štít před sebe dávám, no vlastně k tomu jsem byl okolnostmi, jo, anebo dokonce i samotným Pánem Bohem, jo. Že člověk fakt odpovídá za každou minutu svého života a cokoliv udělám, když to říká Terezie z Avily, kdybych měla vidění anděla, no tak radši si to rozhodnu, jo, kdo ví, jak to tam je s tím, jo, radši musím být odpovědná za každou minutu, co dělám. To mě přijde jako velmi silný, protože to člověku dává dospělost. No. A to uvidíme v druhém příspěvku. Ale já bych ještě, když tady říkáš o tom soudu a nakonec ještě vlastně v tom dušičkovém a vlastně prostoru, časoprostoru, mě to nějak dokleplo, docvaklo, vždycky ty soudy, jo, poslední soud a ty, proč poslední, když už vlastně po smrti člověk nějakým způsobem se zahledává, jo, proč ten poslední, až všechno, jo, znovu, a já myslím, že jsem to pochopil, právě proto, že až všechno skončí, tak teprve můj život bude viděn ve všech souvislostech. Co všechno jsem ovlivnil. No. Jo, co, já jsem ovlivnil tebe, ale ty jsi ovlivnil svý děti a ve všem jedu. No. Tady myslím si, že tohle dává také jako docela takovou slušnou možnost pochopit, co to je církev, co to je tělo. No. Co to je toto propojení, jo, obrovské. Jo. Takže jo, odpovědnost za sebe, jo, ale tam je vždycky ta obrovská otázka, a co to je
řeknu-li já, co všechno to je. Děkujeme moc za první příspěvek a poprosíme režii o druhý. Tak nejprve je třeba si říci, co se vlastně míní tou boží vůlí, protože kdyby to měla být nějaká nutnost naprosto nezměnitelná, kterou já bych mohla jenom slepě následovat, tak v takové situaci bych určitě řekla, že si nemyslím, že existuje boží vůle pro můj život, ale myslím si, že Bůh volá člověka hlavně ke svobodě nesené pravdivostí a láskou k sobě i k druhým. A kdybychom vyložili tu boží vůli tak, že je to právě tohle povolání ke svobodě, tak pak bych naopak řekla, že určitě ano, že existuje boží vůle pro můj život a že když se dívám z toho úhlu pohledu takového povolání ke svobodě, tak vidím, že některé volby byly, jsou nebo budou lepší a smysluplnější, což vyniká zejména, když se dívám na svůj život, když ho rekapituluji, když odstoupím od něj, jako člověk odstoupí od koberce, který má těsně před očima, tak najednou tam začnou vystupovat určité pravidelnosti, že se ty jednotlivé nitky spojují, souvisejí spolu a vytváří určitý vzor. A uvidíme třeba časem, až odstoupím ještě víc, tak uvidím, že ten vzor skutečně má hlavu a patu, jde od někud někam a třeba je krásný. V tomhle příspěvku mně se velmi líbilo to povolání ke svobodě. Jo? To je to, co ty často zdůrazňuješ. Jo? Co když ta nejvnitřnější boží vůle je to chci, co chceš ty. Jo? A mně se to spojuje s tím mým velkým tématem, to tvůrce tvoří tvůrce, jo? Kdy člověk fakt jako najednou vnímá můj život nebo život každého z nás jako svého druhu umění. Jako opravdu ty obrazy, které když nenamalujeme my, nebudou udělány vůbec. Jo? Takže tady to Bůh a člověk jdou ruku v ruce a spolu tvoří dějiny a spolu teda teďka dokončují stvoření světa. Takže trochu bych se chtěl vymezit vůči tomu té představě boží vůle. Někdy mi to přijde, jako bych byl ten trolejbus, který jenom musí najít ty svoje dráty a nějak se důstojně dostat až ke smrti. Že myslím si, že tady tohle pojetí člověka malinko degraduje. Že spíš to pojetí, když Bůh řekne, tak tady člověče máš svobodu, tady máš kreativitu, dal jsem ti rozum, dal jsem ti inteligenci, dal jsem ti kus toho svého tvůrčího charismatu a teď běž a ruku v ruce se mnou dokončí stvoření světa. Jo? Já si myslím, že tohle, tenhle ten pohled, že tak nějak je takový zastřešující, že to tak nějak každý pociťuje, jo? Že ta boží vůle je asi o tomto. No? Že mě chce opravdu jako svoji podobu. Jo? Přesto a ve většině případů řešili se boží vůle, tak je to velmi na konkrétních případech. Jo? Takový to myšlenkový, já velmi, nebo poměrně často jsem na toto téma zavedl řeč a viděl jsem, a sám to i nějak cítím, že člověk si říká, dobře, ale tak Bůh je někdo. Bůh je ty. Někdo obrovský, blízký. Tedy on přece má o téhleté situaci nějakou představu. Já bych ho chtěl vědět. Já bych chtěl vědět, jestli mě chceš mít učitelem anebo doktorem, protože já chci
ti udělat radost, jo, prostě, no. A chci tuhle tu, nebo knězem, jo, prostě, a jestli si mám vzít tohle, nebo tohodle toho, jo, jenom z toho důvodu, abych se s tebou spojil stejnou vůlí. No, ale potom jsou samozřejmě, jo, případy, nakonec se tady už v tom nějakém dotazu k tomu se vrátíme, jo, kdy je to podobné jak v nějakých těch akčních filmech, prostě kdy záleží na tom, jestli ten hrdina předsvakne modrý nebo červený. Modrý nebo červený. Drátek. Prostě a tam a teď, jo, prostě a bože, tak no, co? No. Co mám udělat? Jo, tohle je obrazný, ale no. Takové situace jsou. Jo, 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 no, pohladit či nakopnout. Samozřejmě. Jo, samozřejmě. Jo, tady to. Že ono se to odvíjí tady v těch dvou vrstvách, nicméně to účastnější, jaká je Boží vůle. A bohužel i nejčastěji to takhle je zneužíváno. No. Když někdo suverénně řekne v těchto věcech, to je Boží vůle. Z pozice třeba autority. Autority. To jsou samozřejmě, že ta autorita je něčím, co mi pomůže, je schopno nalézt. Ale někdy i via negativa. Jo? To je, ale o tom jo. Potom až vyslechneme. Jo. Já chci ještě před tím příspěvkem říct to, že víš, já mám, to člověk zná i ze zpovědnice podobně, jo, že ten přístup, a teď se pomodlím, co po mně vlastně teda Pán Bůh chce, že si myslím, že to člověka může uvést do určité pasivity. Že teda čekám a ono nic nepřichází. Jo. Zatímco ta představa toho, že jsem tvůrce, že mám tvořit a že tohle je Boží vůle, abych využíval svoje schopnosti, rozum, konec konců, to je všechno od Pána Boha. Jo? Takže tohle člověka vede k určité tvůrčí nervozitě, k určité aktivitě, k určité citlivosti na problémy tohoto světa a vede mě to k tomu, že když třeba tuhle věc neudělám já, tak to neudělá nikdo. Jo? Že si myslím, že ta představa toho člověka v té jeho velikosti, v tom, co dostal jako dar, tu kreativitu, rozum, inteligenci, touhu po dobrém, touhu po krásném, že tohle mě pořád jaksi trochu pohání dopředu a nedá mi to jako spát v tom tvůrčím slova smyslu, že se snažím si vlastně najednou pořád říkat, tak co teda ještě bych vlastně mohl udělat. A jo, si myslím, že tohle může být to naplnění Boží vůle daleko silnějším slova smyslu, že kdybych jenom čekal a seděl a podobně. A myslím, že jsme to tady jednou zmiňovali a já jsem o tom teďka kázal, no to je ten Bartimájo, ten slepý žebrák, jo, no, tak ten kdyby říkal, jo, tak jaká je Boží vůle a musím přijmout tu svoji slepotu jako Boží vůli pro můj život a musím to nějak přijmout a podobně. A on ne, jo, že Ježíš, synu Davidu, smiluj se nad mnou, teďka ti zbožní lidi, jo, buď ticho. Jo. A on znovu, jo, to je nádherný. Jo. A ty z toho běhám ráz po zádech. To jsou ty chvíle, které v životě přijdou v životě jenom jednou. Tak. A Bůh projde a jestli nevstanu, tak je to pryč. Tady, když vzpomněl s toho Bartimája, já ve své představě opravdu jako hodně často sedím vedle něj křičím teda na Ježíše, ať vidím. No. A taky, co chceš, abych pro tebe udělal? Tak kdyby řekl, dej mi pár drobných, tak... No. Nikdy nemáme žádat málo. Pojďme na třetího našeho respondenta, Jána. Tak já jsem dostal zajímavou otázku, na kterou bych chtěl krátce odpovědět. Určitě bych chtěl říct, že jsem si vědom toho, že existuje Boží vůle pro můj život. Nicméně často narážím na nějaké dva problémy a jeden problém je, jak tu vůli rozeznávat a rozeznat. A v tom já vidím naprosto nezbytnou roli mých přátel z hnutí Comunione Liberazione. Už xkrát se mi ověřilo v mojí zkušenosti, že nejsem schopen právě rozeznat Boží vůli sám. Tak to je jedna věc, se kterou se nějak potýkám. A druhá věc je, že když už se mi podaří tu vůli rozeznat, tak
narážím na to, na nějaké svoje limity, případně na nějakou svoji pýchu. A mám problém s tím ji uznat. Takže to je nějaká druhá oblast, ve které bojuji. Nicméně jsem si jistý tím, že Bůh má se mnou nějaký záměr. A zároveň vím, že pokud ten záměr budu nějakým způsobem, budu v tom záměru, který on mi, ke kterému mě povolává, tak dojdu štěstí a budu naplněný. Vím taky, že když nebudu žít v souladu s tím záměrem, který on se mnou má, tak budu nešťastný. Takže mým cílem opravdu je žít v souladu s Boží vůlí, která je, a snažím se dělat všechno pro to, aby to tak bylo. Teďka se mi stalo ještě v posledních dnech takové dvě úsměvné věci. Jedna věc je, že jsme organizovali s kamarády přednášku paní Svatošové u nás v kostele, farnost svatého Apolináře, kam jsme ji pozvali, aby nám řekla něco o Ladislavu Kubíčkovi. A zrovna před 5 dny jsem si vzal k četbě knížku Boží vůle. Takže mi opravdu přišlo úsměvné, když mi zavolali tady pánové, kolegové z TV Noe a řekli mi, jestli bych nechtěl odpovědět na tuto otázku, tak mi to přišlo opravdu, že tohle je Boží vůle. Tak to je jedna věc. No a druhá věc je, že nejen při tom Kubíčkovi, ale i v rámci nějakých našich aktivit, v rámci našeho hnutí Comunio Liberazione, tak se mi stalo nesčetněkrát, že mě oslovili, požádali třeba nějakou službu někam jet, třeba do ciziny, na Slovinsko, za navštívit naši komunitu tam. A věděl jsem třeba, že to není to něco, že je to cesta někam dál, je to náročné. Člověk zaváhá v tu chvíli, ale říkal jsem si, že přesně tohle je ten Boží záměr se mnou, který pokud chci být opravdu šťastný a naplněný, tak musím realizovat. A ve chvíli, kdy jsem řekl ano, jdu do toho, jako odpověď třeba na tu pozvánku, tak jsem cítil jednak nějaké naplnění, ale potom mi třeba, když už jsem byl konkrétně třeba v tom Slovinsku, tak jsem byl opravdu rád, že tam jsem, a viděl jsem, že třeba v tomto konkrétním případě jsou lidi jinde na světě, se kterými já sdílím stejný cíl a stejnou cestu a že je to dobře. Takže i tam se mi ověřilo to, že Boží vůle dává smysl. Děkuju Jánovi. Myslím, že to bylo velmi hezký to, že Boží vůle nemusí být právě to příjemné, ale to může být i ta cesta, jak Abraham vidí ze svého města, nebo jít někam do Slovinska, nebo podobně. Já bych tu Boží vůli vlastně vrátil do pořadu. V tom smyslu, a chtěli jsme vlastně tady i na těch vstupech dokladovat, jo, že ta představa o Boží vůli, ta otázka, jaká je Boží vůle, že to je něco, na co člověk je schopen naléznat různé odpovědi. Že je to svým způsobem i takovým klíše. A je zvláštní, že tak jako jsem říkal, při každé nedělní mši svaté říkáme, kromě jiných věcí, nelehce srozumitelný, Duch svatý z Otce i Syna vychází, tak říkáme zřejmě každý z nás aspoň jednou denně, buď vůle tvá. A co to vlastně říkáme? O co? O co mě tam jde? No budiš, tak buď vůle tvá. Jako v nebi, tak i na zemi. Z takové přání všeho nejlepšího Bohu, jo, aby se mu
podařilo? Co já můžu udělat pro to, aby se tvá vůle děla na nebi i na zemi? No, jednak toto, ale ještě přitlačme na pilu. Já jsem si uvědomil, že vlastně, vzpomněl jsem si na to, už to dneska zaznělo od tebe, a to je tvoje blízké, tvůrce tvoří tvůrce. A že vlastně tím buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, dochází k tomu, co jsem říkal na začátek, že se dotýkám Božího záměru. Bůh mě stvořil jako svůj obraz. A můj Bůh říká buď. A je to. A teď já to samé v podstatě říkám v Otčenáši. Já o tom rozhoduji. Já už tím, že to říkám, něco dělám. Ta slova, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, jsou slova tvůrčí. To je něco v tom smyslu, co říká pan Ježíš, cokoliv rozvážete, jo, tam se nejedná jenom o hříchy. Prostě tam je zjeven přístup mého činu, jo, do země i nebes. Jo. Já na to mám asociaci jednu. Blahoslavení plačící, to bylo teďka v neděli v kostele. A já jsem tomu nikdy nerozuměl. Proč může být někdo blahoslavený, když pláče? Co pak jako je Boží vůle, abychom tady jako plakali v tomto slzovém údolí? A jistě, že ten jeden výklad je a může být, jo, že člověk má ten dar slz, když pláču sám nad sebou. Jo. Ten Petr, který vyšel ven a hořce se rozplakal. Když vidím jako tu děsivost svého nitra, tak se člověk rozpláče a je to považované, vždycky bylo v dějinách, jako velké charisma. Ale myslím, že tam je ještě jeden rozměr a ono je zajímavé, že pokud jsou nějaká ta mariánská zjevení, tak velmi často tam Panna Maria pláče, nebo pravoslavní mají ty plačící ikony. Člověk říká, no tak proč by Panna Maria měla plakat, ne? Tak je v nebi, ne, jistě všechno dobrý. Jo? Ale já si myslím, že plačící člověk je ten, kterému to není jedno. Jo? Že lhostejný nepláče. Ten, co? Ale že plačící člověk je ten, který ví, že se hraje o tento svět a že musím udělat všechno, co je v mých silách, abych to nějak posunul dopředu. Aby se Boží vůle děla na nebi i na zemi. Takže vnímám toho plačícího jako člověka, kterému není osud světa lhostejný. Jo? Jako člověk, který není cynik. Jo? Člověk, který je jaksi tak rozcitlivělý, že najednou si uvědomuji, že fakt musím dělat všechno, co je v mých silách, aby to šlo dopředu. No. No, ono je něco podobného. Právě pocítil svatý Bernard, on tam někde říká, že mnich, to znamená člověk deroucí se opravdu k jádru, že především naříká. Jo? A já jsem tomu rozuměl, nebo tak nějak jako čím dál víc to začínám rozumět, že člověk s určitým postupem tak zároveň zjišťuje, jo, ty hrozný ztráty. Já tady v tomhletom mám neustále to taky, říkám, tu představu třeba toho posledního soudu, jo, z toho
ta scéna z toho filmu Spielbergova Schindlerův seznam, jo, kdy nakonec vlastně ten Schindler, Oskar Schindler, tak oni mu děkují, zachránil 1000 Židů, oni mu děkují a on začíná hořce plakat. A teď říká, ale teď já jsem toho tolik propil a tolik s ženským a tady tohle auto, kdybych prodal, kolik já jsem mohl ještě tohle, toto nemáme domluvené. Toto je pro mě, že my jezdíme každý rok s našimi mediky do Auschwitz a cestou zpátky si tenhle film pouštíme a já pravidelně u téhle scény rok co rok brečím. No to auto, ten mor. I tenhle oznak, jo? Prostě zase jsem další dva, more. At least one. No. A toto je pro mě nejsilnější. I could have got more. A tohle si myslím, že to je to, jakmile se člověk dostane k tomuhle pláči, jo, to je takový pláč upřímné lítosti, ale i určitého velikého poznání, co já jsem v tom životě pro pána krále mohl udělat. Ale to není pláč první člověk, s kterým se o tom bavím, pro kterého tahle scéna je nejsilnější, stejně jako pravdě. To je jádro toho filmu. No. Mohl jsem udělat víc. To je úžasné. Ale to právě, jak říkám, blahoslavení plačící. Jo? Prostě, no. že no. Tohle je člověku hodně blízké. Já ještě k tomu, jo? Buď vůle tvá, to je silný. A to právě, jako kdyby nic, tohle jsem chtěl dneska sdělit a pomoci někomu třeba, aby v tom nalézal to, co v tom nalézám. Já svoji velikost, prostě co já to říkám, jak já, jo, Ježíš mě učí těmhle slovům opět, aby mě zjevil moji velikost, co já jsem, jak mě Bůh stvořil, jo, úžasně. Minulej týden, někdy během týdne se četly texty Evangelia, Evangelia, kde bylo řečeno, budete-li nevěrní v malých věcech, jste nevěrní, budete i ve velkých věcech. A to není, jo, já jsem to tam pochopil přesně v tomhletom významu, není žádných malých věcí. No. Každá moje nevěrnost v prkotinách má obrovský důsledek, který já si vůbec neumím představit. Co to je za promarnění, jestli já nevyužiju tuhletu chvíli k tomu, abych investoval do světa lásku Boha. To až jednou se mně ukáže a to bude ten pláč, takhle to nějak vidíme. A naopak samozřejmě. A naopak. Věrnost, jo, malé věci. Tak, jo, prostě no. Šance. No. Jo, to já se omlouvám, že jsme to už, myslím, před těmi dvěma lety nějak řekli, ale já to chci znovu a znovu zopakovat, jo, že to je skvělá ta scéna, jak ten marnotratný syn se vrací a ten otec mu říká, ale tou mojí vůlí je, ne abys byl nádeníkem, ale aby si ruku v ruce se mnou vedl tady tohle hospodářství. Chlapče, uvědom si, kým seš, uvědom se, v jaké kráse, v jaké čistotě jsem tě stvořil. Jo? Ty jsi moje nejvrcholnější dílo a chci, aby si teďka ruku v ruce se mnou vedl tady tohle hospodářství. Jo? A toto ta scéna z toho marnotratného syna, tady pláči. Člověk jako najednou uvědomuje opravdu s pokorou svoji velikost. 9 hodin. Musíme dotazy, protože dotazů se nám tady nazhromáždila spousta. Divák ze Slovenska. Keď se člověku nevedě dobré, když se mu třeba nedaří najít zaměstnání, nedostane se na vysokou školu, je to boží vůle, jako tvrdí jedna naše farnice, anebo spíš boží dopuštění? A jak si vysvětlit slova v Otčenáši, neuveď nás do pokušení? Není to špatně přeložené?
Jenom teďka, teď jsem nedávno četl komentář nějaký jako dobrý, jo, že vlastně je možno ten překlad, jo, že opravdu autenticky rozumět, buď s námi v pokušení, jo, že to je snad přesnější vyjádření, o co tam jde. Jo. Neopouštějí nás v pokušení. Jo. To. Ale tam bylo důležité předtím, jo, ty dost děsivé termíny, boží dopuštění, no. Prostě boží vůle. Já opravdu jako z tohle jsem vždycky se osejpal. Jo. Když to nebyla boží vůle, když to právě nevyšlo, jako, tak jak si to člověk představoval, tak to bylo boží dopuštění. Jo. A už se o tom nediskutoval. Co to je jako boží dopuštění? Co není boží dopuštění? V tom případě se zeptat. No. Jo? My si někdy myslíme, bláhově, že jsme naplnili boží vůli. Teda teď musíš, pane Bože, uznat, teď se mě to pne. Jako v každém okamžiku, jo, ten pan Ježíš to říká, prosím tě, říkej, jsem k ničemu. Prostě, ukaž mě jediný okamžik, ve které se projeví plnost tvého povolání být podobou Boha. Když už tedy, jo, prostě tady to, tak vlastně Bůh jako v tomhle, když nás nechává, tak vždycky pouze dopouští. Jo. Ale samozřejmě, že boží vůli, jo, já jsem to použil tady v tomhletom kontextu, tady té zjednodušující a hloupě zjednodušujícího použití, ale právě boží vůle je něco, o čem si musím být v každém okamžiku jistý. A já jsem právě několikrát, jo, já jsem to už začal, jsem od toho odběh, položil otázku. Seš si vědom někdy, nebo máš jistotu, že svým jednáním plníš boží vůli, že ses opravdu jako trefil do boží někdy vůle? Někdy jo. Člověče, málo kdo no. Řekne, že jo. Já jo. Jo, ale ty musíš mít vždycky tu jistotu. Jo. A jako mám ji. Opět je důležité, že boží vůle, trefovat se do boží vůle, neznamená, prostě, že záhadným nějakým způsobem uhádnu, jestli doprava nebo doleva a okolo a zastavit. A, jo, absolutně ne. Já si vzpomínám, my jsme měli pana profesora Nováka, Standa Novák, jo, výborný učitel pedagogiky. Máme tady asi tak ještě jako 25 dotazů, ale... Ano, to je důležitý rys. Anyway. Pánu mu dej věčnou slavu. A on nám vždycky tak jako předváděl. My jsme, že jo, študáci, tak jsme si z toho bohužel někdy dělali a i trošku legraci. Ale on tak jako, jak vychovávat toho malého chlapce, jo, prostě hlavně, jo, to bylo takové, hlavně ho nezablokovat, jo, a teďka, jo, jak provázet iniciativu, jo, probouzet a ten malý Honzík, to bylo, jako on vždycky k tatínku, tati mohu, říkám, můžeš, jo, prostě, a my scénky jsme na to dělali, no, tak to víš, ale
Já jsem si fakt uvědomil, kromě naučil nás to hodně, jestli nás někdo naučil, tak to byl Standa, jo, Novák tady v tom. Ale já jsem si uvědomil, že přesně takhle si někdo představuje, nebo křesťané představují Boží vůli. Jo, prostě být furt tím malým Honzíkem, táto. A táto teď. Já vždycky říkám, když bys měl dospělýho kluka a on za tebou chodil a ptal se, táto, mám to koupit, mám tamhle, tak si řekneš, kamaráde, něco v té své výchově zanedbal. A my tohle někdy čekáme od Boha. No, ne. Prostě Boží vůle je dána jednej jako člověk v Boží, který se Bohu podobá. Prostě každým moje vůle, krásně to řekl Augustin, miluj a dělej, co chceš. A tohle přesně. Prostě Bůh mě totálně respektuje a respektuje mě i v mých chybách. Ale já svou vůli, nebo jeho vůli plním, jestli já i v těch chybách jako neustále nestrácím směra. A říkám si, ne, to není ono. Jo? Prostě mám ho na zřeti, tehdy plním Boží vůli. On počítá. Já tady jsem někde přečetl moje podobenství, jo, že s Božím královstvím je to jako s tou navigací, prostě, která respektuje, že jsem si vymyslel, že pojedu ne, jak ona mě říká, a pojedu doleva, protože to znám, a zjistím, že měla pravdu ona. A navigace pokorně mě vypočítá další směr a navede mě. A když to, tak zase znovu a zase znovu. Tohle je Bůh. Prostě, ale jeho vůlí je nikoliv mě pleskat po prstech, nikoliv mě říkat, budeš tam, budeš tady tím, že, ale vším, co děláš, ať se mě připodobňuješ. No. A to je možno dokonce i lítostí nad tím, co člověk pokazí. Abych poslední odstavec tady k otázce, když se nedostanu na tu vysokou školu. Já si ti fakt myslím, že je to svým způsobem alibistické říkat si tak, pane Bože, jako kterou vysokou školu si pro mě vybral, přece jednu si pro mě musel vybrat. A co když je tou Boží vůlí to, že já musím jít do té obrovské nejistoty, do toho rizika, toho rozhodování, určitě, že si třeba zvolím nějakou opravdu dobrou a elitní a teďka se tam nedostanu a teďka samozřejmě si musím nést ty následky, ale to moje řešení je to, že na tom člověk jako neuvěřitelně dospěje, pochopitelně. Jo, protože právě to, že dělám rozhodnutí, beru odpovědnost za rozhodnutí, které dělám, a taky beru odpovědnost taky třeba za ty následky, když to nedopadne, tak právě na tomhle rostu. No? Že právě v těch 40, když se pořád ptáš rodičů, jaká je Boží vůle, tak tady někdo zapomněl dospět. Určitě. Jo? A Bůh si nestvořil pimprle. Přesně tak. S kterým chce tahat, ale svobodného člověka, kterou, jak říká, vybavil inteligenci, vybavil ho vším, čím je schopen klást činy, kterými roste. Vlastně. Paní Zemanová z Brna. Nechápu, proč by kdokoliv nemohl být přítomen na mši svaté, v závorce myslím křesťanskou církev mimo pravoslavné. Proč by kdokoliv nemohl být přítomen na mši svaté? No, proč by nemohl být přítomen? Já si myslím, že nemohl, ale že ten problém je, aby byl přítomný jako člověk, totiž jako ten, kdo rozumí, kdo tam je. Má-li být přítomen, jo, tak jako člověk, jo, který chápe,
No. O co jde? No. No. A mně to opravdu jako nepřijde špatný, když ti katechumeni odejdou. Aha. A opravdu mě nepřijde špatný, když v tom pravoslaví je to přítmí a to kadidlo a ty ikony a ty svíčky a ti lidi, kteří jsou v tom kostele, tak nevidí na ty důležité ale věci. Ale ví, proč nevidí. Ví, proč nevidí. Ví, proč nevidí. Že odejdu z kostela, vím, že Bůh je mystérium. Jo? A samozřejmě, my jsme ze západní Evropy, všechno musí být pravouhlé, elektrické, osvětlené, jo. Člověk se dívá knězi pod ruce, my to chceme všechno zanalyzovat a teď se podívat, co se tam vlastně děje. Já si myslím, že trošku ten dotek toho mystérie, jo, a i ta latina. Chce to namíchat. Určitě tohle. Tak, dobrý večer. Přijede letos Monsignor Parolini do Prahy? Ty máš zprávy nějaké. Vůbec netuším. Nevím. Ani... Nepsal, mně teda nepsal. Já nevím, jestli se vám přiznat, ale já fakt absolutně ty netuším. Ty nevíš, to Parolini, víš? Já ti opak řeknu. Dobře, moc se omlouváme. Dotaz na otce Orka, konečně. Myslíte, že je boží vůle srovnatelná s instinktem žen, které běhaly s vlky, a žen, které se vznášejí na motýlých křídlech? Děkujeme moc za odpověď. Určitě ano. Protože myslím, že zejména u žen, jo, když člověk se dotýká těch velmi, velmi hlubokých instinktů toho nitra, tak to může být velmi, velmi, velmi zdravý. To právě, když člověk se stupuje dolů. A teď si myslím, že je velký instinkt studovat především. Já jsem trošku nahlédl na tu otázku a no. Já jsem si říkal, to bude určitě teda na Orka, protože jsem myslel, že tam jde o zen. A ono, žen. Žen. Jo, tak to já myslel, že proto je o zen to možná trochu taky. Matka 6 dětí, denně na mši svaté, modlí se růžence, procizí se rozdá, rodina jde stranou a po 20 letech se manželství rozpadá. Je to boží vůle nebo špatně pochovina víra? Ptá se Martina Havlová. Tak oče, to je nahrávka na smyč. To je na mě, vyloženě. Zase můj přítel z vojny, Antoine, tam vypráví, jak tomu panovníkovi přichází nějaký Otče, přítel. Dalších asi 25 dotazů a máme tohle, tohle je třeba říct. By the way. Přichází přítel, mladý a naříká, že ho zradila láska. Jeho snoubenka. On a teď vypočítává, co všechno pro ní udělala, jak se obětovala. A skutečně jako se obětovala. A ona odešla a ten panovník říká, a proč pláčeš? Vždyť ona tě obrovsky obdarovala. Všechno to, co jsi udělal, neudělal jsi pro ní, ale pro sebe. Ty s tím zkrásněl. A tady... Já vím, že ta otázka není úplně přesně jako stejná. Ale jestli ta žena dělala všechno to, co, o čem je tam řeč, tak nepřišla o svou odměnu. Zdržují se komentář. Chvála Kristu. Pro mě boží vůle je, jak v navigaci, která mě vede, ale nechává mě svobodně si zabočit, vybrat si cestu, kde chci, ale vždy nabízí cestu k cíli. Marian Vašut. Tak to no jsme to, vlastně odpověděli. Už jsme to řekli. Ano. Teďka Marian Vašut byl, jak Jára Cimrman chodil přihlašovat ty svoje patenty a vždycky přišel pozdě. Takže, Mariane, navigace, velké to je moje. Velké mysli se ubírají stejným směrem. Teď Karel Sotorie a Marian Vašut. Jarmila. Dobrý večer. Vidíte, že to fakt to čtu a vůbec tuším, co přijde. Vidíme. Je také boží vůle, když se mnou přestala komunikovat dcera z ničeho nic, nereaguje na usmíření, trápím se tím, modlím se za to, za cokoliv prosíte, bude vám dáno, říká Ježíš. A stav trvá 4 roky. No, jako, určitě není boží vůle, když dcera nekomunikuje s matkou. Jo, takhle bych řekl i na to minulý to otázka, postavil. Že asi není moc boží vůle, aby se rozpadlo manželství. Tak, jo.
Tady zase je ta otázka často kladena, kde byl Bůh, tedy jeho vůle, kde byl Bůh v Osvětimi? A odpověď zní, v přikázání nezabiješ. A tady je přítomen v tom cti otce svou i matku svou, ale člověk nikdy, když nezná, že jo, ten kontext. Nedávno na Čečkově u kříže jsem Ježíšovi utýranému tělu v krásné krajině řekla, že zástup jeho věrnic ctí dosud tak důstojnou pravdu, že i já ji přijmu, jak stojí a leží v písmu, protože je života a lidské duše hodna, netušíc, že při mši svaté uslyším, je to důstojné a spravedlivé. Teď vím, Boží vůle byla, abych se v úžasu našla ve víře, navíc nečekanou samozřejmostí. Nezměrný dík. Dana. Amen. Dana. Amen. Děkujeme. Otcové, děkujeme vám, že nám pomáháte tlačit káru života, posluchačka Ludmila. My děkujeme vám za nezměrnou trpělivost nás poslouchat. Jana. Boží vůle není moje vůle. Boží vůli vnímám jako boží gesto dát mně osobně šanci jednat ve svobodě dětí božích. Přijetí boží vůle vyžaduje aktivní přístup člověka. Pak Bůh vstupuje do mého života a já vím, že moje jednání má smysl. Bůh se nevnucuje. No, tak není co dodat. Tak to bude rychlý. Myslím, že další posluchač či posluchačka, myslím, že boží vůle je obsažena v desateru. My se jim máme řídit a tím naplňujeme tu boží vůli. Co máme dělat, jak se máme chovat. A když se jedná o něco navíc, to přijde od samotného Boha. No to je hozená rukavice. Ona, samozřejmě, že desatero, možná by bylo lepší říct, že boží vůle je obsažena v prvním přikázání desatera. Otče, přesně to jsem chtěl říct. Jo. Chtěl bys k tomu něco řekni? Že mi přijde, že desatero, tak on, to jsou negativní přikázy, že ti vlastně dávají ty mantinely a dávají ti teda kudy ano, ale kudy ano, to už záleží na tobě. Nezabiješ, nepokradeš, jo? Nebudeš křivě přísahat, jo? Nevezmeš jméno Boží nadarmo. A to první přikázání ti teda řekne... To je právě. Na ten piedestal, který patří Bohu, musíš dát Boha. Jak tam dáš cokoliv jiného, tak už je to modloslužba. No. Lásku k vlasti a k čemukoliv. Je, to desatero interpretováno Ježíšem, jo? A tou horskou řečí. Je řečeno nezabiješ. Ale já ti říkám, a teď to jede, teď klesne brada. Člověk řekl, já jsem nikoho nezapíchl. A teď kouká, že je na tom podobně, jako by zapíchl. Jo? Jestliže svého bratra považuje za a tak dále. Taky ten starý katolický vtip, jak o tom posledním jsou, říká, já jsem nic neudělal. Ježíš říká, no právě. To je ono, právě. No, tady to. Vtip. Minulý týden Zuzka. Zemřel mladý člověk, který velmi miloval Boha a lidi. Ve svém krátkém životě udělal mnoho dobrého. Zůstala po něm mladá žena a dvě malé děti. Jak máme v tom vidět Boží vůli, abychom nemalomyslněli? No. Boží vůli, jo. To je těžký, takhle, když se to řekne, jako říct, že Boží vůle je, že ten člověk zemřel. Argument bez boží vůle ani vlas z hlavy nespadne. Seriózně nepoužitelné, jo, protože to je opravdu jiný kontext. Já tady v téhleté věci... Že tohle bychom mohli dát jako jeden díl, protože to je, já mám na to spoustu asociací. Jo. To jsou ti Jobovi přátelé, kteří se snaží toho milosrdného a laskavého Boha nějak smířit s tím, že Job, který evidentně nic neudělal, teďka
sedí a manželka ho opustila a vředovitá choroba a děti mrtví a teďka se snaží toho milosrdného Boha svých představ smířit s realitou, kterou vidí na zemi a moc to nejde. Jo? Ona ta lidová mystika, jo, v tom Pán Bůh dopustí, ale neopustí. Jo? To, tam je to jako tváří v tvář neštěstí. My opravdu nevíme, jo, do jaké míry a proč. Jo? Prostě co se děje. I ta neštěstí, která se dějí, je třeba vidět v určité solidaritě, v takové té třeba smutné solidaritě, jo, že nevinní doplácejí, jo, na zlo druhých lidí, jo, prostě na té rovině lidské, jo, to jsou skutečnosti. Nicméně, jo, prostě dalo by se říct, a používá se to, je to boží trest? Je, ale nikoliv, že Bůh to chce toto, ale že špatné užívání nebo přijetí božího daru vede k destrukci, k bolesti. Jo, toto, to špatné uchopení člověka je schopno nějakým způsobem a svým způsobem to stvoření mě trestá. Ale v tom všem skvěle zvítězíme. Jo. Prostě Bůh dokonce, a to je ten argument aj ohledně těch koncentráků, nemocí dětí a já nevím, co všechno. Tady je obrovská plocha nebo prostor neprobádaný a neprobádatelný, jak moc lidské zlo způsobuje zlo ve světě. No. Ale nad tím vším je Bůh a je nebo umožní, aby i v tomhle tom všem člověk zachoval život a krásu. No. A tohle je ta jeho vůle. A takže ta smrt, jo, prostě toho já, otce. Člověče, já spíš tady u toho mlčím. My jsme oba dva pohřbili celou řadu mladých lidí a tady se člověk před těmi starými musí zastavit. Já jsem to potom mi napsal do jedné knížky, to je reálná situace, kdy na faru přišla paní a říkala, no tak dneska mi umřelo dvouleté dítě, no tak... Co chceš říct? No, jo, nemůžeš říct, jako milá paní, no tak to máte. To nejde. Takže já fakt spíš bych navrhl mlčet. Dobrý večer, děkujeme za příjemná a moudrá slova. Jste důležitý příklad křesťanů naší společnosti. Máme vás rádi, paní Dvorská. My též. Slyšel jsem názor, že současná vlna migrace je boží trest za chování západní civilizace, za odmítání božích přikázání. Bůh přece netrestá, Václav Zvizovic. No, já bych to takhle vyloženě neviděl. Ovšem to, že nějakým způsobem západní civilizaci dohnalo to, jakým způsobem se po 200 až 300 let chovala k třetímu světu, na tom něco bude. Už to nedáme, protože teď jsem dostal ještě další papír. Článek, o kterém se zmínil Páter Orko, je v Respektu minulého týdne, moc se omlouvám. Číslo 45, jmenuje se Neúspěch mě zachránil a autorka je Sylvie Lauder. Četl jsem a velmi, velmi, velmi vřele doporučuji. Tak. Vážení pánové, jste skvělý a užitečný, Blanka z Prahy. Děkujeme moc krát, otec Karel tady. Člověk se bojí zeptat Boha na tu vůli. V okamžiku, kdy nám Bohem něco nabídnuto, my se cukáme a nepřijmeme to, nevidíme to, co zatím Bůh skrývá. Bojíme se toho, ptá se Marie. Absolutně moje zkušenost. Přesný. Dělám si, co chci. A pak to zpětně se snažím narvat do toho, že to vlastně takhle Pán Bůh chce.
Jo, kdo se moc ptá, moc se doví. Jo, to je, takže člověk radši se vtěsná do té pozice, že tu boží vůli zná a už se neptá. A zpětně moje rozhodnutí. K tomu je vybaven, jo, z 90% tohle je vlastně úkol toho našeho vybavení, kterým je odvaha. A fakt souhlasím s Marií, že když vlastně jdu zkouší na trh a teď se teda ptám, Bože, co můžu udělat pro to, aby tvá vůle se dělala na nebi i na zemi, no tak riskuji, že se začnou dít věci. No. To tak bývá. Dobrý večer, vysvětlete prosím plnění boží vůle u Ježíše. Co by se stalo, kdyby Ježíš se boží vůli neřídil? On řekl, ne moje, ale tvá vůle se staň. Není naší povinností se snažit boží vůli poznat a řídit se jí, ptá se Irena. Samozřejmě, že ano. No, jako Ježíš, samozřejmě to antropomorfismus a jako pohled, nebo chtít zmapovat to drama Olivecké zahrady. Jo, je nesnadné, ale já to tam vidím, jo, prostě, jako opravdu přiznání se k lidskému zaváhání. Jo, a k zaváhání, které okamžitě prostě, které vede opětnému poznání. Jo? A Ježíš konal boží vůli. Jo? Prostě on to, co viděl u otce, tak dělal. Vydával se. Prostě představoval světu, co jej zachrání. Vydání se, láska. Každým krokem. To není hloupost. Jo? Jenom chci říct, že pro mě tady ta modlitba v Getsemanské zahradě, že to je vlastně nejsilnější místo Velikonoc, protože si uvědomuji, že teď se můžu zvednout a odejít pryč. Jo? Bože, ať mě to mine. Modlitba, která zůstane nevyslyšená. Jo? A potom je tam k tomu ten dodatek, ale ne má, ale tvá vůle se stane. Jo. A pak už od vlastně políbení dáše to už valí. To už se nedá dělat. Jo. Režie přináší nové a nové archy otázek, za což jsme na jedné straně vděční, ale na straně druhé už máme jenom 2 minuty. Moc se omlouváme, nevím, jestli to necháme třeba do příštího dílu, protože se zdá, že to téma je teda nosné a zdá se, už že... Už mohlo být jedno za sebe. V jedné vězeňské modlitbě je zmíněna boží vůle takto. Dal si nám, to bylo teda odčas, to bylo ošklivé, dal si nám celý svět a svobodnou vůli. Tu svobodnou vůli dostaneme pouze tehdy, když se chopíme toho lana, co je kolem země a když budeme pracovat. A ještě bych se rád zeptal, učí se v semináři všichni teologové stejně mši svatou? Děkuji, zdravíme ze Slovácka. My jsme se myslím ani neučili mši svatou, ne? To nějak vyplynulo. No nějak, jako no. Jsi nějak čekalo, že to všechno. Přejeme pěkný večer, prosíme o radu, jako spoznat boží vůli při rozhodování ohledom bývání a stěhování. Děkujeme, Jana z Bratislavy. No, já si myslím, že je potřeba opravdu se opřít pevně a s důvěrou o vybavení, kterým je inteligence. Je od Boha a Bůh si ji používá. A vroucí modlitba, ta neudělá opět nic jiného, než prostě uvede inteligenci do kondice. Jo? Do provozu. Bůh má za partnera svoji přírodu, naši přírodu. Srdečně zdravím otce Marka i Martina. Kamarádi, není to tedy nakonec tak, že boží vůle je cesta lásky v našem životě? Člověk však ze své podstaty nevypočitatelný a svobodný stále kličkuje a bloudí, ale Bůh nám stále sděluje, kudy jít, kudy ta správná cesta lásky boží vůle vede. Tak to by to zapadalo do všeho, co jste citovali z písma. Pavel ze Žďáru nad Sázavou. No, jako Pavle, rozumně. 30 vteřin. Naši žádáci nám rozumějí, cože? 30 vteřin. Moc se omlouváme. Asi to necháme na příště, ale jsem rád, že to téma je takhle nosné. Na závěr,
Dneska se s otcem Karlem velmi těšíme na závěr. Ne, protože opouštíme vás, protože já bych teda fakt tady ještě vydržel hodinu a půl. Můžu to prozradit už teď. Televize Noé zde v Břeve staví kapli a jsou zde právě čtyři výborní kluci, truhláři z Nedašova. A ti nám už tady nabízeli slivovici před začátkem vysílání. Jsme to chlapsky odmítli a říkali jsme si až po vysílání. Tak zdravíme do Nedašova a v kuchyni už na nás čeká určitý program, na který se moc těšíme. Čeká na ohrka, protože... Otec Karel řídí. Tak. Děkujeme moc a tisíckrát za vaši trpělivost, za vaše otázky, velmi hluboké a pro mě opravdu jako velmi, velmi zahanbující. Jsme moc rádi, že jste s námi, jak by řekl otec František, buona sera. Zachovejte přízeň, prosím, Bohu i televizi Noé. A my se s vámi moc těšíme s otcem Karlem na prosincovém setkání Na druhý pohled.